jménem Tomáš, jsem frontendový developer a JavaScriptový vývojář. Chtěl bych vám dneska tady ukázat nějaký úvod do SVG. K čemu vůbec SVG slouží, tak jde o to, že máte najednou na webu vektorový formát. To znamená, že pokud řešíte nějakou grafiku, tak už nemusíte řešit responsivní obrázky, protože retina na retina vždycky to bude ostrý. Je to vhodný na oka, dělají se s tím různý UI prvky, například potřebujete nějaký speciální tvár nebo něco takového. Velký pole využití je třeba pro nějaký grafy nebo vizualizace, což je T3JS, možná znáte takový ohnu. A taky se to dá použít v kombinaci s dalšími CSS3 věcma a nějakýma jako HTML5 věcma. Jak jsem říkal, je to formát grafiky. Když se podíváte z Kineus, tak ta podpora v prohlížečích je hodně pěkná. Kde SVG nepoužijete, tak jsou Androidy s verzí menší než 3 a Internet Explorer s verzí menší než 9. Jinak základní SVG věci zvládnete všude. Ten formát jako takový je hodně flexibilní, dají se v něho dávat další věci, dá se zapisovat různýma způsobama, což vám ukážu. Můžete tam právě dělat různé jako interakce, a tak je to ta specifikace jako hodně velká. Jedna z těch úplně nejlepších jeho výhod je to, že je to čistý text. Je to vlastně XML, takže to vypadá hodně podobně jako HTML. Když je něco text, tak to je snadno komprimovat. Můžete to zvládnout buď nějakýma jako build toolama ve stylu Groundhu, nějaký jsou na to tásky jako SVG main a podobně. Díky tomu, že je čitelný a máte v SVG nějaký text, tak ten text je přístupný pro vyhledávače, je přístupný pro čtečky, které takové postižení a podobně. A díky tomu, že vypadá a chová se hodně jako HTML, protože tam máte ty jednotlivé elementy, tak se dá dobře generovat, ovládat vlastně JavaScriptem a podobně. Úplně další skvělá jeho výhoda je to, že pokud vytvoříte SVG v nějakém grafickém programu, vyexportujete ho, dáte ho na web, tak vlastně v celou tu dobu pracujete pořád s tím více vrstvým souborem, který je vlastně zdroják, takže můžete přecházet tam a zpátky. SVGčka nejčastěji vytvoříte v nějakým grafickém programu, ať už teda v Sketchi, v Inkscapeu, v Illustratoru, nebo je můžete vyexportovat vlastně z PSDčka, jak tam jsou vektorové tvary a různé masky a podobně, to všechno se vytáhne ven. Případně si ho můžete i napsat, protože ta syntaxe je vážně jako jednoduchá. Jenom bacha, pokud budete exportovat nějaký SVGčko z Illustratoru, tak to vyexportované SVGčko bych vám radil prohnat ještě právě nějakým gruntem, gloopem nebo nějakým SVG optimalizátorem, protože to, co leze z Illustratoru, bývá hodně velký, je tam hodně nějakého bordelu a je lepší to pročistit. Tak, co vůbec jako jde dělat v SVGčku? Tak ty základní věci jsou prostě, že můžete nakreslit kostičku, čáru, čáru z více body, kruh, elipsu nebo nějaký polygon. Ten zápis, jak jsem říkal, je úplně jednoduchý. Nastavíte velikost toho celého SVG elementu, to je vlastně to, co bude v domu. A potom už uvnitř si můžete kreslit a skládat ty různé vrstvy. Zase je to úplně, úplně čitelný. A kdyby to mělo jenom tohle, tak to zvládnete CSSkem, že jo? Prostě skládat nějaký vrstvy a tak. Kde SVGčko začne být zajímavý, tak je třeba podpora filtrů. Zase, když se podíváte, ta podpora v prohlížečích je pěkná. A ty filtry zase jsou prostě čitelný, jsou upravovatelný, jsou přístupný. Třeba ten první je hned jasný. Je to nějaký blur. Nastavíte nějakou jeho vlastnost. Ještě ty filtry mají různý nějaký vlastnosti. To nemusíte vlastně ani vědět. A pak můžete jakýkoliv z těch prvků, který jsem třeba ta kostička, a můžete jí dát jenom aplikovat ten filtr. Plně jednoduchý. Tady tenhle ten filtr zase prostě vypadá nějak složitě, ale když se podíváte, je to RGBA, to znamená, že co se děje, tak do toho filtru vejde ten prvek, na který jste aplikovali filtr,
ať už je to bitmapa, nebo nějaký SVG prvek, nebo i DOM elementy, je to aplikovat i na DOM elementy. A tady si můžete nastavit různý, pro různý barevní kanály nějaké vaše vlastnosti. Zase můžete ho jenom zesílit, zvětšit, můžete tam předat celou nějakou mapu, jak chcete, je to hodně pěkný. A ještě když se podíváte, tak vlastně každý filter může mít in a result. To znamená, že vy můžete na sebe ty filtery řetězit, můžete si udělat takovou jako pipe, přes kterou projde ta vaše bitmapa a vy vlastně ve výsledku naaplikujete na ten element jenom jeden prvek, jenom jeden filter, který už se postará o tady tu kaskádu. Takže můžete si prostě udělat jako složitý instagramový filtry, cokoliv na bitmapy a tak. Je to docela jednoduchý. Další úplně skvělá věc je pattern, což jo, jde to prostě dneska v CSSku, ale ne tak hezky jako v SVGčku. Tady to funguje zase, že si vytvoříte pattern a nějakým elementu potom nastavíte jenom, že jeho pattern je vlastně tohle z toho IDčko. S tím, že cokoliv, co dáte do toho patternu, tak se vlastně potom bude opakovat. A to nejlepší je, že celou dobu je to vlastně živý, to znamená, že pokud vy změníte tady něco, něco tam přidáte, prohnete něco, tak se to vlastně stane nad celým tím, nad každým prvkem, který bude mít nastavený ten pattern. Je to super prostě pro nějaký textové efekty, protože tohle se bude nastavit i na text. Takže tam můžete mít různý gradienty, můžete to zase prolínat, můžete to měnit dynamicky prostě na nějakou uživatelskou akci a tak, je to fakt jako dobrý. Když tak se podívejte, tady jsou nějaké ukázky SVG patternů a jsou tam vlastně ukázky toho kódu, jak to vzniklo. Je to úplně čitelný, jasný. CSS a SVG se mají fakt jako rádi, protože když se podíváte, tak to je ten příklad z začátku. Tady vlastně ovládám ten SVG prvek přes nějaký atributy, ale stejně tak je můžu udělat vlastně inline stylama. A stejně tak je můžu mít v CSS bokem a každý tenhle ten prvek, který už tam budete mít prostě 100 kostiček, můžete jim dávat IDčka, třídy a můžete s ním pracovat jako s normálními prvky. To, co můžete ovládat přes CSS, na SVGčku je toho docela dost. Ty tuční jsou vlastně společný s jakýmkoliv jiným DOM elementem. Ty ostatní tak jsou už specifický jenom pro SVG elementy a třeba jenom pro některý. Tady teďka zmizel, pač je zakrytý, ale jde tam třeba ovládat přímo kerning nativně, pokud máte textový element. Jde tam ovládat zase různý nastavení barevnosti, prolínání, takže si můžete třeba udělat drop shadow, který, ale když míchá barvy, tak není to jako, že si nastavíte, že to je RGBA, který má jen nějakou průhlednost, ale jde o to, že on namíchá ty barvy, co jsou na pozadí a tak. To s CSSkem jako úplně nejde. Doporučuji tady tuhle tu přednášku. Jsou tam vidět nějaké ještě další příklady, třeba na ikony a takhle. A jeden z těch atributů, který je zase specifický pro SVGčko a který si zaslouží takovou jako samostatnou suvku, je Viewbox. Ten se specifikuje přímo na SVG elementu. A jde o to, že ten SVG element jako takovej má v domu nějakou vlastní velikost. Má prostě, tady má prostě 500x200. Ale vy můžete nadefinovat vlastně jako interní souřadnicový systém, který potom je vlastně ten Viewbox. To znamená, že potom všechny ty věci, které nastavíte takhle bez jednotek, tak budou relativní k tomu Viewboxu a potom, když budete s tím SVGčkem hýbat, jako s tím celým DOM elementem, tak všechny ty věci pořád zůstanou v tom poměru, v jakém jste to vlastně vytvořili. Takže tohle se tak hodí. Na Viewboxu určitě narazíte. Jo, velký takový jako dotaz, když mám SVGčko, tak proč něco takového nenakreslit canvasem, že jo? Canvas je nakreslení rychlej, to ví každej, ale SVGčko je mnohem přístupnější, pokud chcete prostě pracovat s tím, že ten váš dokument, který tam vytvoříte, má nějaké vrstvy a něco, tak to můžete bez nějaké větší abstrakce, protože v SVGčku jsou všechno nějaké elementy, jsou to vrstvy, je to prostě, je to čitelný, je to dobře si tím dělá, zatímco v Canvasu, jo, musíte natáhnout nějakou knihovnu, která abstrahuje, pokud něco ještě prolínáte, animujete,
navíc SVGčko, když ho používáte jako externí soubor, tak je vlastně, dá se cacheovat, můžete ho posílat více a tak. A právě SVGčko jde vložit do webu buď jako externí soubor, můžete ho používat klasicky jako obrázek, s tím, že browsery jsou dost chytrý, přečtou si, jak je velký a potom vlastně vám funguje i to, pokud ho resizujete dynamicky a podobně. Zase to souvisí s tím Vueboxem například. A nebo ho můžete vkládat přímo do dokumentu a v té chvíli buď ho posíláte přímo s tou HTML stránkou, anebo například nějakým XHR požadavkem si ho natáhnete a vložíte ho do stránky. Je to o tom, že pokud s tím chcete něco dělat, s tou grafikou, kterou si tam takhle natáhnete, tak byste ji měli jako mít inlinovanou. Pokud vám jde o to, že mám v hlavičce okolo s SVGčkem, tak není důvod a můžu použít ten externí vlastně zápis. Tak a proč jsem říkal, že vlastně ty filtry tak nemusíte ani znát, nebo jejich zápisy, protože existuje tahle úplně skvělá knihovna, kterou vytvořil autor původního Rafael.js, což je starší knihovna pro práci se SVGčkem, která měla právě folder pro starší Internet Explorer a podobně. A vytvořil společně s Adobe tady tuhle svou knihovnu, která úplně úžasně abstrahuje vlastně práci, animaci, prokládání těch vrstev právě a tak. Takže jestli se rozhodnete, že budete ty SVGčka generovat třeba pro nějaký grafy nebo pro něco, tak bych doporučil tohle, nebo D3.js naleží. Jedna nepříjemná věc SVGčky je to, že ta podpora v té tabulce na začátku ukázala, že fungují všude, ale ve skutečnosti je to tak, že dost často narazíte na nějaký malý detaily, kdy prostě tenhle filtr na tomhle prvku se zachová jinak v tomhle prohlížeči, nebo že zrovna tahle jedna vlastnost není podporovaná a podobně. Takže pokud ty klasický SVGčko, prostě, kde jsou nějaký trojúhelníčky nebo něco přes sebe, vám vykreslí každý prohlížeč, ale pokud už si hrajete s filtry nebo s tím, že prostě jak v SVGčku můžete třeba ovlivňovat to, jak vypadají zalomení čár a podobně, tak v té chvíli už byste vážně měli testovat jako všude, kde by se to mohlo rozvíjet. Nějaká rekapitulace, tak vždycky SVGčko vám přijde buď z grafického programu, nebo si ho vytvoříte. Pokud si ho chcete vytvořit, tak na to použijte nějakou knihovnu. Ty knihovny jsou fakt vychytané. A nezapomeňte optimalizovat. Tam se optimalizují třeba takové malé věci, že když máte různé body k nějakým polygonu, takže se optimalizují třeba na 4 desetiny místa, ale třeba ilustrátory vyplivne na 8 desetiny míst a takhle. Takže tyhle malé věci vám pomůžou srazit tu velikost dolů. A tady jsou nějaké linky nakonec.